Poslední závod druhého ročníku seriálu Agrofert Run 2016 se uskutečnil tentokrát v Přerově v Chemice Precheza v sobotu 10. září. Sportovní rodinný den začal na registraci, kde si závodníci vyzvedli svůj startovní balíček. Precheza Klimatex desítka okolo komína provedla běžce nejen ulicemi Přerova, ale především dvakrát i místy, která jsou běžně pro veřejnost uzavřená, tedy areálem Chemičky. Návštěvníky čekal i doprovodný program v podobě olympijské bojovky, a to nejen pro děti, ale i dospělé. Jako první byly odstartovány Klimatex dětské běhy, kde závod absolvovali ti nejmenší ještě v doprovodu rodičů. Tratě byly rozděleny podle ročníku narození na 300 a 600 metrů a ti nejstarší běželi trasu dlouhou 1 kilometr. Zlatá medaile byla připravena pro všechny malé závodníky, kterých bylo bezmála 260, a tři nejrychlejší v každé kategorii získali ještě speciální odměnu. O 11:30 byl odstartován Impuls rodinný běh, kterého se zúčastnilo více než 650 běžců všech věkových kategorií. Přesně v pravé poledne se na start postavilo 467 závodníků, na které čekala trať dlouhá 10 kilometrů, a to přes areál společnosti Precheza, dále pak k parku Michal, k lagunám a zpět. Vítězem tohoto závodu se stal Meli Edwin Herriot s časem 31.59. Na druhém místě se umístil Masai Mendes Komon, který doběhl v čase 32.10, a třetí Jan Kohut s časem 34.13. Mezi ženami skončila na prvním místě Teresa Kombocha-Fiavous s časem 38.36, na druhém Martina Vévodová v čase 40.24 a třetí místo obsadila Denisa Kozáková s časem 42.28. Stáli jsme tady před 3 lety poprvé, teď před malou chvíli nám doběhl poslední závodník, úspěšně máme za sebou třetí ročník desítky okolo komína. Jaké bude to bezprostřední hodnocení? Mám z toho hrozně dobrý pocit. Nádherná atmosféra, krásné počasí, možná toho sluníčka bylo pro běžce moc, ale na druhé straně to podtrhlo jenom ten krásný den. Když bychom se měli podívat, jak vnímají třeba tady lidé v Přerově nebo i lidé u vás jako v Chemičce takový závod, který si myslím, že obrátí vzhůru nohama ten normální režim, na který jsou zvyklí? Vnímají ho, domnívám se, velmi dobře. Spousta lidí se samozřejmě podílí i na organizaci. Spousta lidí se zúčastňuje i velmi aktivně, to znamená běží, ať už rodinný běh, nebo hlavní běh, nebo s dětmi. Závodníci, kteří se přihlásí na tento závod, platí symbolickou 100 korunu a samozřejmě Chemička nadace Agrofert potom k tomu přidá ještě nějaké další peníze. Co ten charitativní podtext celého tohoto sportovního dne? Tak v podstatě nám se organizaci této soutěže nebo toho happeningu nejedná o nějaký výtěžek nebo podnikatelskou činnost. Proto, jak jste správně naznačil, veškerý výtěžek z celé akce plus dotace z nadace Agrofert půjde na charitativní účely, konkrétně na charitu Přerov, kde ostatně bude za chvíli předávání zorganizováno. Když bych měl být konkrétní, rozdávali se šeky mateřským školkám, proč třeba letos právě charita? Právě protože to byla pořád stejná destinace nebo účel, kam jsme ty prostředky směrovali, a domníváme se, že tentokrát je zrovna ta charita Přerov si zaslouží takovýto příspěvek. Když bychom se měli podívat do budoucna, přece jenom máme podzim, chystají se plány na ten příští rok. Uvidíme se tady i příští rok? Já se na to moc těším. Já věřím, že se uvidíme, že to bude ještě lepší. Poučíme se z jakýchkoliv drobných možná nedostatků, které se možná někdy objeví, i když dnes je ani nevnímám, fakt ta akce byla super. A těším se na ten příští rok. Pokud kdo se na tohle to bude dívat, zvu všechny, protože to bude ještě lepší než letos. Dárkový šek od nadace Agrofert od Tomáše Světnického převzala Martina Krejčová z Charity Přerov. Po oficiálním předání medailí v jednotlivých kategoriích bylo odměněno ještě 10 nejrychlejších mužů a žen v absolutním pořadí. Ti si mezi sebe rozdělili částku 27 000 korun. Precheza Klimatex desítka okolo komína byla pátým a také posledním závodem druhého ročníku běžeckého seriálu Agrofert Run 2016.